Vítejte v podcastu Reflexu. Mé jméno je Martin Bartkovský, jsem z webu Reflex.cz a mým dnešním a vzácným hostem je pan Jakub Zeman, mistr umění a odborník na středověké Japonsko. Pane Zemane, dobrý den. Dobrý den. Potkáváme se už po čtvrté a dnešní důvod našeho setkání je tady na televizi seriál Age of Samurai Battle for Japan, který se objevil na Netflixu. A o něm a hlavně o tom období, o kterém pojednává si dneska budeme vyprávět. Já bych s dovolením na začátek pustil trailer, ať si respektive výňatek z traileru, ať si můžeme udělat všichni představu. 1551. Japan is in chaos. Anarchy reigns as heavily armed warlords fight for power and territory. Udeh! In the Sengoku period, there were no more rules. This was all out battle for control of Japan. Tak to byla ukázka z traileru, který má dohromady přes minutu, já jsem vybral jenom prvních 30 akčních vteřin. Tak jak to na vás působí, pane Zemane, první dojem? Tak první dojem byl takový, že samozřejmě vidíme zbroje typu Tosej Gusoku, které odpovídají příslušné době. Zároveň vidíme, že někteří ti samurajové mají naprosto nepatřičné účesy, což zase nesedí. Tady, jak jsme viděli toho Ashigaru, a tak měl na hlavě nějaký jako klobouk, který asi má představovat Jingasu, což byla taková jako ocelová přilba pro bojovníky nízkého ranku, pro, pro ty pěšáky a že některé části působí takovým trošku low, Budžetem, ale uvidíme, co bude dál. Mm -hmm. Určitě si rozebereme nějaké jednotlivé části. Já bych jenom upozornil, že se jedná o konec 16. století v Japonsku, o takzvané období válčících států, mm -hmm. což vy k němu máte blízko. Je to tak. Výraz Senku-Gidai neboli období válčících států je původně z čínského starověku, mm -hmm. když vlastně. V čínském starověku končila autorita státu Joe, tak jednotlivé malé státy se stávaly autonomními a začaly společně válčit a z toho mocenského soupeření potom vyšel vítězně. Stát Čín, ze kterého pocházel ten čing šuang to je ten první svrchovaný císař, který dal budovat dlouhou zeď uh -huh. a který vládl 221 až 210 před naším letopočtem. A protože samozřejmě ta čínská vzdělanost byla v Japonsku vždycky velice ceněná, tak ten výraz zemí, zemí ve válce, Sengoku jidai, vlastně potom se používal i pro japonské dějiny a je to období, které. Začíná řádově v, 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 za války ohnin, to je tak 1467 až 77 mm -hmm. a končí, řekl bych, tak tou bitvou u Sekigáry roku 1600, kdy to Kugava I.S., poslední z těch tří nejdůležitějších postav celé série, vlastně dokončil sjednocovací proces v Japonsku a v zemi potom zavládl téměř 300 letý mír. Ten seriál vlastně začíná v roce 1551. Ano, P tímto pohřbem. Tak. Tak? Tam samozřejmě mě začaly velmi silně vyskakovat plomby ze zubů, protože takhle japonský pohřeb žehem neboli kaso rozhodně nevypadal. Eh, pravděpodobně to byla otázka rozpočtu, eh, když umíral takový význačný šlechtic eh, jako eh, Nobunagův otec eh, hmm. eh, Oda Nobuhide. Eh, Nobunagovi v té době bylo 17 let. Eh, hmm. tady, tady podstatně tady, starší herec. T, tady jako vidíme, že ten herec, který představuje Nobunagu, tak vypadá stejně, když mu je 17 let a, a stejně, když mu je kolem 50 let, co, což tak jako trošičku možná ubírá celé scéně na půvabu. Samozřejmě, že když umíral nějaký takovýto význačný šlechtic, tak tam byly stovky buddhistických mnichů, hmm. recitujících sutry a tak dál. A tady už ta výprava jako poukazuje, že po této výtvarné stránce rozhodně ten dokument nebude nejsilnější. Že... Uh -huh. A tady to, tady to zneuctívání uh, jakoby pohřbu, na které To je samozřejmě tady. taky hloupost. Uh, Nobunaga se opravdu choval uh, velice zhovadilé na pohřbu toho svého otce. Hodil tam uh, tu, to voné kadidlo na ihaj, což je destička předkulené, že by tam rovnou to rozazoval po... S tom svém mrtvém tatínkovi. Nobuleka totiž od svého dětství se choval velice zvláštně. Měl přezdívku o ucuke, nebo ovarino o ucuke, to znamená jako blázen z ovady. <tějí> A pozdější tradice připisuje, že už byl takový krvežízní, jako miminko, takže údajně svými bezubými dásničkami několika kojným odkousl prstní bradavky. <tější> A samozřejmě to velice trápilo například jeho vychovatele jedaté Masajdeho, který se zde zjevně chystá k sepuku, té obřadní sebevraždě. K Nobunagovi se toho si rozebereme ještě podrobněji. Mm -hmm. Mě zajímá vlastně ta pohřební scéna. Co mě na seriále zaujalo je, že kdy, vždy, když tam umře nějaký významný pán nebo samuraj, mm -hmm. tak je pohřbíván se svým mečem. A to je, je to samozřejmě je taky hloupost. Existuje slavný meč, e, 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 od Koronu do Masamuneho, který byl nalezen v hrobě, myslím, daté Masamuneho, význačného mhm. vojevůdce období válčících států, který epizodně se objevuje i v této sérii, mhm. ale ve skutečnosti tady ten meč položený na hrudi je nesprávně pochopen ve skutečnosti se mrtvým pokládal na hruď meč, ať už dlouhý meč nebo krátká tamto, a říkal z tomu Makuragatana a byla povytažená z pochvy, mm -hmm. což bylo na odhánění zlých sil, které by jinak mm -hmm. to mrtvé tělo mohly posednout, ale rozhodně to nebylo, že by eh, při Kremaci měl na sobě samoraj položený meč. A navíc v případě pohřbu nobunagova otce mám dojem, že to je dokonce nodači, že to je obrovský meč, velké držadlo. Je to taková asi předostlejší katana, hmm. ale v každém případě je to jeden z mnoha vizuálních nesmyslů, kterých bohužel ta série je plná. Hmm. Člověk má k tomu takový ambivalentní přístup, protože je vynikající, že padl nápad takovéto velice zajímavé období japonských dějin zpracovat mm. a sešli se tam nejprestižnější historici z Japonska i vlastně ze Spojených států a bohužel ta grafická stránka je vždycky taková trošičku bolest přinášející, když se podíváme tady na ty svíčky v pozadí, mm. to je takový jako velice často se vyskytující prvek, který má asi působit nějak jako no, orientálně. Tak jsou to krásné. Evropský svícny barokní, které ovšem v Japonsku nikdy nebyly. Japonský svícínek vypadal takto. <tým> Japonské svíčky taky byly jako trošičku jiné než ty evropské, byly jako to konicky se rozšiřující <tým> se nahoru. A e, asi jako je to zase otázka rozpočtu, kdyby se zhotovoval e, nějaký film, tak určitě e, by se najali lepší e, odborníci e, právě na tu vizuální stránku. a já nesmírně miluji filmy Akira Kurosawy. Mm -hmm. Nejznámější je asi těch sedm samurajů, ale třeba z období Senkou Gidei, z období válčících států je třeba Ran, nebo Chaos, nebo třeba... Takové drama přesně tak, přesně tak, nebo třeba to Kumonosu Jo. tady to, myslím, bylo vysíláno jako Krvavý trůn, takže to je vlastně Macbeth a Král Lír. Mm -hmm. A Kurosawa byl legendární svůj naprostou posedlostí po historické akurátnosti mm -hmm. jako všeho a tudíž i když se v podstatě jedná o fikci, tak jako můžeme z toho získat velice, velice přesnou představu, jak to Japonsko období válčících států vypadalo. Hmm. Tady hned jedna z dalších scén, tak vidíme sepuku, které právě páchá Hirate Masahide, na protest proti tomu, jak se Nobunaga choval. Hirate Masahide měl titul, kterému se vykalo goken jaků to je něco jako dohližitel. A vlastně vychovával toho malého, nevychovatelného, kipošiho, což bylo dětské jméno, Nobunagi Ody. Mm -hmm. A samozřejmě Nobunaga se moc vychovávat nedal. <laughs> a často se věnoval lovům zápasu Sumo dalším mm. kratochvílím. A když po smrti svého otce jako se měl věnovat správě vlastně knížectví Ovary, tak v tom trošičku selhával. Jenom zase takový malinkatý historický odkaz. Eh, jeden z velkých eh, prvků období Senkoku Jidai bylo takzvané Gekokujo. Gekokujo znamená, že podaný přejímá eh, vlastně autoritu svého pána mm -hmm. eh, a to byl pří, případ vlastně i toho eh, Oda Nobuhideho, toho eh, Nobunagova otce, eh, který eh, ve skutečnosti byl podřízeným, podřízeného zprávce provincie Ovary, že byl vlastně vazal relativně nízkého ranku karo, kterých bylo několik od, od vlastně podřízeného správce, ale velmi často právě, když válkou Onin v těch 60. 70. letech 15. století poklesla autorita té centrální zprávy toho ašikakského šogunátu, tak jako ti různí šugo, to byli vlastně ti správci, si zprivatizovali to, co měli původně jenom spravovat, takže pod zprávcem Shugo byl šugodaj, ty byly dva a ty měli vlastně ještě podřízené, kterým se říkalo šugodaj no Karo a to hmm. byl právě ten eh, oda Masahide. Jenomže ve skutečnosti byl velice agilní a hleďme celou provincii Owary, což je dnešní prefektura Aichi, začal si e, spravovat sám a e, vlastně stala se jeho územím, což bylo velice typické právě pro to období válčících hmm. států. E, jak vy sám hodnotíte tu scénu toho sepuku? E, co se týče sepuku, e, provádělo se různým způsobem. Vodorovný řez, tomu se říkalo ichimonji, do kříže tomu se říkalo jumonji. Většinou tam působil asistent, který se nazýval kajšakunin, který vlastně toho, kdo si rozpadal to břicho, potom setnul, aby se netrápil mm. příliš dlouho. A právě když si vlastně někdo rozpadal to břicho a neměl toho kajšakunina, tak si třeba ještě tou dýkou přetnul krční tepnu. Existovaly různé důvody pro sepuku a v tomto případě se jednalo o kanaši, to je vlastně sepuku provedené jako upozornění svého nadřízeného, že jedná špatně. Mm -hmm. A v případě toho Nobulegy to opravdu zafungovalo, kdy velice toho se puku svého oblíbeného vazala upřímně želel, takže potom na jeho počest nechal postavit velkou svatyni. Mm -hmm. A hlavně začal vládnout. Změnilo se teda trošku jeho chování. Přesně tak. Takže hmm. v tomto případě to se puku e, zafungovalo. Padlo na úrodnou půdu, i když trošku extrémní řešení z našeho pohledu. Ono e, Musíme si uvědomit, že to období válčící státu bylo obrovské evoluční prostředí. E, hmm. Tam se udělala chyba jednou a e, jednou byl vyhlazený celý rod, včetně hmm. žena a dětí. Hmm. Takže e, například... E, tam nefungovala tak přísně ta primogenitura, ale že často vládl ten nejschopnější z synů rodů, například Nobunaga byl třetí syn. Mm -hmm. A samozřejmě jeho bratři jako Nobuyuki a podobně, tak mohli zastávat poněkud odlišný názor, i když Nobunagu určil jako následníka provincie jeho vlastní otec, který zjevně dobře znal jeho skutečné hodnoty, které potom později vytanuli. I v tom seriálu vlastně sledujeme jeho střety s bratry, on dokonce setne tam svého vlastního bratra, to já myslím, že tu scénu si ještě ukážeme, ale jedna z dalších scén, kterou jsem vypíchl, tak je popíjení v lese, oslava vlastně kterou pořádá i Magava Yoshimoto to je věhlasná bitva u Ukehazami v roce 1560 hmm. kterou vlastně započal takový ten strmý růst Nobunagovi slávy a moci. Zase Imagawa Yoshimoto vyrazil do Kyoto s 25 tisícovou armádou. Byl to jeden z nejmocnějších velmožů své doby a celá scéna je tak jako vypadá, že se sešli tři horští bandit a někde jako si popíjí saké. Hmm. Ani to brnění vlastně neodpovídá jeho postavě. Tak. Přesně tak, přesně tak. Takže trošičku asi to bylo jinak, ale situace byla u Okehazami asi taková, že všichni nějak tak předpokládali že Nobunaga, což, což byl vlastně soused eh, z, od toho Imagawa Yoshimota, už jeho otec eh, s Imagavy eh, se střídavými úspěchy válčil, takže se Nobunaga té obrovské přesile podá. Hmm. To a, ostatně je zpárněno v dokumentu tak, že tam si pomohou nočním přepadem. A eh, eh, v podstatě že někteří vazalové rodu Odo navrhovali, ať vlastně Nobunaga zůstane v nějakém zhradu a snaží se vyjednávat. I Magava samozřejmě několik z rodu Oda vlastně dobil celkem snadno a právě při obřadu Kuby Jiken došlo k tomu nečekanému útoku, který byl umožněn dvěma faktory. První je, že byla bouře, a samozřejmě všichni byli všichni tím byli slavicí mm -hmm. při opilí a díky tomu se Nopu který dostal od jednoho ze svých vazalů velmi krátce předtím informaci klíčově důležitou kde právě se i Magava jako nachází mm -hmm. a Tudíž šel na jisto. Takže hmm. se podnikl sebevražedný e, útok, e, kdy vlastně no, pff, Nobunaga měl 3000 tisíc mužů proti 25 tisícové přesile. Ještě někteří e, Nobu, Nobunagovi muži museli držet hrady, ale přepad e, se podařil vlastně, e, pff, kdy e, sama bitva, pokud to tak můžeme nazvat, trvala třeba čtvrt hodiny čtvrthodiny. Hmm. I Magawa Yoshimoto, když tam slyšel nějaký šrumec, tak si myslel, že se tam perou opily samurového vlastní armády a najednou se proti němu objevil první nepřítel, to ještě stačilo setnout a druhýho ho potom bodnul kopím. A, a, a potom mnohem víc odměnil toho vazala, který objevil, kde se to velitelské stanoviště magavy nacházelo, než toho, který ho přímo v té bitvě zabil. Pardon, teďka trošku přeskočím. Víš se, kdo ho zabil? Jeho jméno se ví, ale teď se velice oblouvám. V pořádku, protože v dokumentu je to udělané tak, že ho probodne Toyotomi Hideoši. To je ne, ne, zase jedna z velkých pitomostí. E, Hideyoshi Toyotomi byl syn Jaemona, což byl Ashigaru, rolník na částečný úvazek působící v armádě právě Nobunagova otce. A, a jenomže jeho otec byl zraněn v nějaké bitvě celkem vážně a brzy umřel. E, pff, Matka si našla nového manžela, který ovšem se svým nevlastním synem příliš dobře nevycházel. Mm. Hideyoshi byl také takový rozjívený a tudíž byl dán na výchovu do buddhistického kláštera, ale tam tuď potom prchnul a žil tak jako velice dobrodružným životem, že prodával jehly. A, mm. Mm. a nějakým způsobem ho v podstatě náhodou objevil Nobunaga, v té době se Hideoši nemenoval ještě Hideoši, ale Kinošita Tokichiro, to je jméno, které dostal právě, právě od Nobunagi a udělal z něj takzvaného Zory, neboli nosiče sandálu. Takže tady v tom filmu pobíhá Hideoši s katanou a z kosí jednoho nepřítele za druhým, ale tak to ve skutečnosti vůbec nebylo. Kdyby nic jiného, tak ve skutečnosti Hideyoshi byl velmi malého vzrůstu i na tehdejší Japonskou, kdy jako průměrný samuraj měl výšku 1,60 m a nebyl nějaké silné konstituce. A čím Nobunagu zaujal, byla velká inteligence a manažerské schopnosti. Mm -hmm. e, jako musíme, nechat, musíme nechat dokumentu, že Steven Turn byl velice mm -hmm. známý odborník historik na Japonsko. To tam takto říká, že on Spředný, byl vlastně tak. ceněný pro ty schopnosti velet. A, a ne, že by pobíhal s mečem a sekal mm -hmm. e, nepřátele. Ve skutečnosti jeho kariéra započala, když byl jeden takový chladný zimní den a on podával Nobunagovi sandály, které pro něj měl a Nobunaga se strašně rozlobil, říkal, ty sandály jsou e, teplé e, ty si je nosil na noze. A Hideoši e, říkal, ne, já jsem je ohříval na své hrudi, abyste měl teple. Tak si ho Nobunaga všiml, díky hmm. této chytré devotnosti A e, Nobunaga určitě měl velmi dobrou schopnost objevit talentované lidi a využít je. Hideoši samozřejmě později také. A, já se jenom tady s dovolením teďka překliknu do právě Nobunagi, protože jsem vybral záběry Nobunagi z dokumentu a můžeme si je pustit. Zase tady je obrovská dezinterpretace vnímání toho Nobunagi. Tady ho vidíme jako takového následnického primitiva, který neustále pije a někomu seká hlavu. Tady je scéna mimochodem, kdy stíná vlastního bratra. No, tady, no, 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 Ale ve skutečnosti to bylo jinak. Když Nobunaga si měl vzít dceru pána sousední provincie Saito Dosana, přezdívaného mm -hmm. Eh, přiléhavě eh, mamuši nebo změ, protože to byl mm. taky zase eh, znamenitý chlapík, který začínal kariéru jako buddhistický mnich v chrámu Miorenji, potom se stal obchodníkem s olejem a mm. nakonec eh, chráněncem eh, jednoho leního pána, kterého zavraždil a nahradil. Mm. Eh, a, uh, takže Saito Dosan byl velice chytrý, nebezpečný eh, vládce provincie Mino. A z politických důvodů si Nobunaga měl vzít jeho dceru zvanou Nohime uh -huh. a to Dosan předpokládal, a v tom pak byl trošku zklamán, že Nohime pro svého otce bude provádět špionáž. Uh -huh. eh, to tam je naznačeno. Eh, ve skutečnosti japonská svatba eh, vypadá tak, že nevěsta má na sobě bílé kimono a bílá je v Japonsku smuteční barva. A tím je míněno, že vlastně umírají jejich vztahy s její bývalou rodinou. Takže kdybych já třeba si vzal dceru z rodu Oda a potom by mě rod Oda vyhlásil válku, tak moje manželka musí mě podporovat proti svým rodičům. A ale kdybych se vrátil zpátky, eh, Nobunaga Oda se vydal navštívit svého tchána eh, Saito Dosana. A tento protřelý lišák někde v půl cesty se schoval eh, v nějakém porostu ještě se svými vazaly a sledoval, jak ten jeho budoucí zeták bude vypadat. A eh, zaujalo ho, že v průvodu je z několik set mušketýrů a s několik set kopíníků s extrémně dlouhými kopími. Specialita právě na gajary dlouhých kopí byla, že byly řádově pět a půl metrů dlouhé, což bylo delší, než bylo zvykem. Většinou to bylo tak tři a půl metrů. Takže když ve filmech vidíme někoho mávat dvometrovým kopím, tak je to nesmysl. Taková mm -hmm. Takováto kopí se objevují až v době míru v období Edo, to je vlastně během těch posledních 30 let. A Nobunaga jel na e, koni s velkou tikví se saké u pasu, rozcuchaný, neupravený a s velkým e, mečem nodači u, u, u pasu. A vypadal tak jako velice z, e, bohémsky. Tak Sajto to si říkal, e, tak toho mám v hrsti, ten bude tancovat, jak já budu pískat. A došlo k samotné audienci. Přivítal ho Nobunaga jako dokonalý dvořán, dokonale upraveném formálním oděvu, dokonalé hovořící. A e, to dosadná polela studená sprcha a říkala, tak tenhle člověk bude potom jednou vládnotným potomkům. A v podstatě se trefil. Mm -hmm. e, tady je Nobunaga vykreslen opravdu většinou času jako naprostý šílenec. Tady vidíme U, jeho sepuku. On určitě naprostý šílenec byl, mm -hmm. jako asi drtivá většina těch Sengoku daimyo ve své době, kdy se člověk, když se ráno probudil, tak nevěděl, jestli bude v poledne naživu nejenom on, mm -hmm. ale zbytek jeho rodiny. Jako v širším slova smyslu, hmm. takže určitě to nějaké přílišné laskavosti a duševní vyrovnanosti nepřidávalo, ale tohle je jeden pol z Nobunagi. Na druhou stranu to byl jako velice vizionářský člověk, který jako jeden z prvních kniža Daimyo ve velkém pochopil význam mušket slanové zbraně, hmm. která se do Japonska dostala tady, tady v roce 1543. Do seriálu je vlastně uváděn jako člověk, který je zavedl vlastně. Ne? Ne, to, to, to je samozřejmě zase uh, desinterpretace. Hmm. Uh, muškety se dostali do uh, Japonska v roce 1543, uh, k ostrovku Tanegashima, který vlastně spadal uh, do. Uh, vlastně sacumského knížectví, ovládaného rodem Šimazů. E, ale e, samozřejmě existovaly konzervativnější knížectví, e, které vlastně ty muškety v oblibě neměly. A pak samozřejmě viz, vizionáři jako Nobunaga velmi rychle pochopili význam této zbraně, ale ve skutečnosti ještě před Nobunagou e, významu mušket pochopil jeho otec. Takže Nobunaga znal od dětství. A... Takže Nobunaga je znal už od dětství a e, potom e, samozřejmě velmi cenou a nepříjemnou lekci v používání mušket zažil při svých válkách proti e, vlastně náboženským e, fanatikům e, povstání Iko Iki hmm. e, buddhistické školy tomu, Jodo Shinshu. Tomu se budeme věnovat v zápětí. Mám, mám to tam připraveno, taky mám na to spoustu otázek. E, čili Nobunaga... E, Kromě jiného je tam ještě vyzdvihován jako člověk, který vlastně etabloval armádu Ashigaru. Vlastně, který začlenil hodně Ashigaru do, do vlastně válčení, protože do té doby, když bych měl citovat seriál, se válčilo mezi samuraji. A on... Ne, to, ne. Je, to je zase samozřejmě hloupost. Eh, Ašigaru se poprvé objevují právě za té války Onin, která se odhrávala v Kyoto v letech 1467 až 77. Mm. A to už byly jako takže najednou desetitisícové armády. Mm. Takže Ašigaru byly mnohem dříve. Ale co bylo samozřejmě velice z Nobunagovy strany prozíravé, že úroveň jeho a Shigaru byla velice vysoká. To už byly hmm. dokonalí vojenští profesionálové. Hezky to bylo vidět například při pozdější hideošiho invaze na Shikoku, kde vládl rod A ten právě používal rolníky, kteří na částečný působe, částečný vlastně úvazek působili jako ašigaru, takže když okopávali pole, tak vedle polí měli zabodané kopí, aby mm -hmm. mohli okamžitě vyrazit. Ale eh, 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 příslušný rod dovedl ovládnout koku, ale když potom tam Hideyoshi podnikl eh, invazi se svými ašigaru, kteří byli jako dokonalí vojenští profesionálové, eh, tak eh, samozřejmě rod Čosokabe neměl sebe menší šanci. A pak samozřejmě rozdělení mezi rolníky a válečníky vyřešil až separační edikt jeho uh -huh. zvaný vlastně rozdělení rolníků a válečníků, takže válečníci už nesměli žít na vesnicích a obdělávat pole a samozřejmě vlastnit zbraně. Hmm. To pak se asi dostaneme k tomu katanagary, Určitě. k tomu lovu na meče. Určitě. Je to zákon o Jenom Jenom jedna věc ještě k Nobunagovi. Mám tady scénu jeho sepuku, když on se vlastně dostane do bezvýchodné situace, tak páchá sepuku takovým seriálovým způsobem, jako je tady si vlastně každý napříč prořezává břicho a on ještě tedy to dokončí tou krční tepnou. Jo, tak to, jak jsme se vlastně předtím hmm. bavili. Co se týče příslušného incidentu v Honnoji v roce 1582, já nemyslím, jestli to rozvedeme nějak samostatně, nebo jestli to mám. Můžete klidně teď. Tak samozřejmě Nobunaga měl určitě dobré vlastnosti a určitě měl i velice špatné. Například Akechi Mitsuhide měl velmi oblíbenou matku, kterou Nobunaga, kam si vyslal jako rukojmí, v podstatě jí bez mrknutí oka obětovali, když jim mohl velmi snadno zachránit. Samozřejmě Akechi Mitsuhide byl také velmi zděšen vypálením posvátné hory Hieizan, hmm. protože příslušná hora podporovala to iko -iki, to byly vlastně hmm. ti povstalci proti Nobunagovští mimo jiné, to byly takové, takové komuny nejenom samurajů, ale i rolníků a obchodníků, věřící velmi silně v buddhismus. sekty. Tady vlastně i koiky mám připravené no, i, z no, toho, no, no. i z toho dokumentu. Tady je třeba věc, kdy mních vytrhne katanu ze země, což to je, je... To, že by jako <laughs> zabodl katanu do země, je naprostý nesmysl. No, už a, jsme to několikrát zmiňovali. A z, zkrátka, to navíc Nobunaga vlastně Mitsu i nějak jako veřejně ponížil, že ho před jinými nastoupenými vazaly mlátil železným výřem tesen po hlavě. Mm -hmm. A což mohly být důvody, které vedly k tomu, že usoudil, že vlastně když Hideyoshi Toyotomi bojoval s rodem Mori mm -hmm. na západě, a byl v takové patové situaci, tak Hideoši poprosil Nobunagu, ať mu pošle posily. Mm -hmm. A ten samozřejmě poslal Akechi Mitsuhideho a ten se v půli cesty obrátil. Nobunaga byl v Honoji s, s nějakým 30 členů ochránkou a pár členů místní honorace, takže neměl sebe menší šanci, mm. když na něj zautočila více než desetitisícová armáda, tak to byl takový poměrně jednostranný boj, kdy jako Nobunaga bojoval, střílel napřed lukem, potom bojoval kopím, byl zasažený do ruky a pak se stáhl asi do zadní části z té rezidence už hořícího chrámu Honnoji a tam Údajně provedl sepuku a aby na to měl dost poklidu, tak jeho páže a milenec, protože Nobunaga byl jako spousta dalších, dajme u své doby, homosexuální nebo řekněme bisexuální, hmm. měl 20 potomků, tak ho tam chránil, aby jako měl dost poklidu na příslušnou činnost. To je zajímavé, to jsem vůbec netušil, že vlastně homosexualita ve středověkém Japonsku byla Známá věc. V podstatě třeba slavný vojvuce Uesugi Kenshin tak byl velmi zaníceným pederastem, mm -hmm. což možná vedlo k tomu, že vlastně neměl nějak příliš potomků, na rozdíl třeba od Tokugavy i Yasua, který hmm. třeba oproti Hideyoshi měl synů hmm. několika, mohl si toho následníka vybírat velice snadno. Hmm. Tady je vlastně scéna, kdy se to láme u toho Nobunagova generála, kde on nechává Nobunaga popravovat lidi vlastně spojené s povstáními to, to, Ikoiky. Tudle je vlastně z toho vypalení té posvátné hory Hieisan, takové jako jedno z nejposvátnějších míst starého japonská od pradávna vlastně spravované školou Tendajšů. Takže tam vlastně bylo pobyto více než 20 tisíc lidí, samozřejmě nejenom mnichů, ale mm -hmm. i lidí z nedalekého městečka Sakamoto, které bylo proto tou hrou Právě ti obyvatele toho Sakamoto částečně utekli do těch hor a tam je Nobunaga dal lovit a střílet. A a to zhnusilo velké množství i Nobunagových vlastních generálů, což nebyli nějak příliš útlocitní lidé. Asi mm -hmm. jako když byl Albrecht z Valština zděšen vypleněním Magdeburku za 30 leté války. Mm -hmm. Takže to byla jako poměrně silná káva a mm -hmm. mohlo to přispět k tomu, že Akechi Mitsuhide usoudil, že vlastně je dobrý čas nahradit Nobunagu. A slyšel jsem jednu krásnou teorii, kterou samozřejmě nemáme ničím podložitelnou. Ale obecně se traduje, že Akechi Mitsuhide vyslal posla k rodu Mori, který měl rod Mori, se kterým právě Hideoši bojoval spravit, že se situace změnila mhm. a že vlastně teďka už není Nobunaga, a asi, aby se Rotmori s tím spojil zase nějak více proti Hideoshimovi. A Hideoshim měl to štěstí, že nějak toho posla náhodně zachytil a příslušnou informací měl jako první a tudíž po ho mohl jako první zareagovat. Tak se má obecně za to. Ale slyšel jsem krásnou teorii, jak říkají Italové, pokud to není pravda, tak je to hezky vymyšlené, že možná to bylo úplně všechno jinak. Mm -hmm. Možné, možná. Hideyoshi se spolčil s Akechi Mitsuhidem na odstranění Nobunagi. Aha. A tudíž nemusel chytat žádného posla, věděl, že, že Mitsuhide zkrátka Nobunagu odstraní a pak, že budou třeba vládnout nějak společně, jenomže Mitsuhide usoudil, že bude shogun. Tím byl samozřejmě celých 13 dní, než byl poražený Hideyoshi v bitvě u Yamazaki a když utíkal z toho bitevního pole, tak ho tam nějaký polní lupečně nějak proboril snad bambusovým kopím. Proborili vlastně, to je, to je ostatně ta scéna je, je, i v tom seriálu. Myslíte, že, to, že, by to mohlo být takhle? Protože ten Hideyoshi je vždycky vykreslován jako člověk, nebo vždycky, v seriálu i, co jsem si o něm četl, jako člověk, který potom vlastně následoval ten Nobunagův odkaz, anebo možná ho následoval e, jenom proto, že jsem to hodil. On, on, kdyby následoval Nobunagův odkaz, tak samozřejmě vládne nějaký Nobunagův potomek, k čemu samozřejmě nedošlo. Ano. To je stejně jako kdyby Tokugawa to i jasu. následoval Hideyoriho no, hide. odkaz, tak, tak v Japonsku neustále vládne rod Toyotomi, protože přesto, že někteří Nobunagovi synové byli Mitsushi, pohynem Honnoji po zavraždění, tak pořád jako bylo dost eh, potenciálních eh, vlastně následníků trůnu, kteří by mohli eh, jako pokračovat eh, v eh, rodu Oda jako vládci hmm. země. Teď se tady přesuneme do významné bitvy u bitvy u Nagašina. Hmm. Eh, o které se v tom seriále tvrdí, že to je jedna z nejikoničtějších bitv japonských dějin. Já mám s tím seriálem trošku problém, že tohle říkají doslova o každé Aha. bitvě. A o každé bitvě také říkají, že byla bezprecedentně krvavá, neuvěřitelně krutá a já nevím, prostě to násilí v tom seriále je hodně jakoby přeháněno tak Asi jako, ta doba určitě nebyla růžová, určitě jako. Je pravda, že bitva u Nagašina byla obrovsky revoluční. E, poté, co u Hradu Noda byl pravděpodobně nějakým odstřelovačem e, zabit Takeda Shingen, e, vojevůdce, kterého se Nobunaga obrovsky hmm. oprávněně obával. Odstřelovače? E, e, Nevíme. Je to jedna z mnoha možností. Je to krásně popsané v kurosavově filmu Kagemuša mimochodem. Hmm. Ale je možné, že zemřel na nějakou neboc, nebo zkrátka zemřel. Já, já mám tušení, že seriál pracuje s nějakou formou rakoviny. Nebo... I to je možné. Ale mě zaujal ten odstřelovač, protože teď se pomalu dostáváme i k palným zbraním, které v té bitvě hmm. hrály asi velmi důležitou roli. To bylo možné v té době těmi zbraněmi, těmi arkebůzami třeba té doby ostřelovat. Určitě bylo, zase podotýkám, co se týče historických faktů, nevíme. Mm -hmm. Ve skutečnosti rodu Takeda se velice úspěšně podařilo velice dlouho tajit smrt Takedy Shingena. Teprve snad více než po roce, když to prasklo, tak mezi tím ten rok už byl tak skonzolidovaný, že se na něj okamžitě nevrhli sousedé, aby ho roznesli na kopitech. Mm -hmm. A také na Kacujory, což nebyl žádný nešiká, ale samozřejmě neměl to charisma toho svého otce, což byl jeden z největších vojevůdců své doby tak usoudil, že napadne Matsudaira Motoyasu a později známého jako Tokugawa Ieyasu a e, měl e, svého zrádce, který mu měl e, odevřít brány od té, e, té Matsudairovské pevnosti, mm. jenomže e, Tokugawa jas se to dozvěděl, zrad si nechal zažíval uříznout hlavu pilou a z celého tažení najednou nebylo nic. Takže Takeda Katsuyori usoudil, že jako náhradní terč bude dobývat hrad v Nagašinu a dobýval ho, ale samozřejmě, že nebylo úplně snadného dobýty, když si Katsuyori myslel, že to bude hračka. Mm. A samozřejmě jménem Tori Suemon se podařilo zhradu uprchnout a varovat Nobunagu. A protože hrozilo, že Tokugawa Ieyasu by byl v pokušení se spojit s Katsuyorim, tak Nobunaga okamžitě vyslal velký kontingent proti, proti Katsuyorimu a každý z těch vlastně pěšáků si nesl jeden kůl a z toho udělali před říčkou Gava takovou mm. palisádu. Ta říčka samozřejmě sama zbrzdila hlavní nápor té takedovské jízdy a je fakt, že právě použitím mušket tohoto typu, když se začalo střílet na velmi krátkou vzdálenost řádově 50 metrů mm -hmm. a bitva trvala z řádově 8 hodin, ne, nebylo to tak rychle, jako by se mohlo zdát z toho Kurosavova filmu, kdy jako docházelo i na boj muže proti muži mm -hmm. a ty také doští samorové opravdu na některých místech prolomili tu barikádu, ale konečný výsledek byl takový, že z těch 15 tisíc útočících Yeah. <laughs> Nejelitnějších samurajů, rodu Takeda, což byla nejlepší zda své doby, jich 10 tisíc padlo, mm -hmm. což byl obrovský neúspěch. A vlastně tady, když se podíváme, máme mušketu hinavadžu a tady máme mečtači. Mm -hmm. Tak to jsou takové, takové dvě metafory, takové symboly té doby, kdy v tom 16. století stále ještě přežívala ta samurajská tradice, tady reprezentovaná tím mečem, ale už se objevují nové technologie a zacházení s nimi. Jako jsou ty muškety a samozřejmě evolučně tyto nové technologie obrovsky zrychlily proces sjednocování Japonska. Ono, například jenom velice mocná knížectví si ty muškety mohla dovolit, ekonomicky silná knížectví, protože. Podle knížky Nihon Rykischina no ura se převáděla hodnota tehdejší muškety na současnou měnu. A tak jsem si to přepočítal, kolik by to asi bylo v korunách, tak taková mušketa by v nobu na gově době stála třeba 200 000 korun. Mhm. Takže si mohli dovolit velká ekonomicky silná knížectví, která potom mnohem s nás pohltila ty menší knížectvíčka, a tím se asi velmi zrychlil, zrychlil ten sjednocovací proces sklonků období válčících států. Mě zaujalo, že vlastně v té bitvě u Nagašina už se používala kombinace vlastně mušket, luků a dlouhých kopí. Přesně tak. Přesně což tak. je věc, která je třeba známá z Evropy, kde, mm -hmm. kde se tohle také používalo. Jak je možné, že se to obě... Obje... Znovu, zafungoval tady princip nějakého vyvážení vědomostí třeba evropského válčení, nebo to prostě jednoduše to, to, napadlo dva lidi? Na... To, to, určitě, na to určitě také. A například v podstatě u Nagashina existovala vlastně taková jakási varianta Lineární formace, kterou potom až za 30-leté války objevil Gustav Adolf, a to znamená, že jeden střelec ten potom zaklikne e, a přes záda mu střílí druhý mm -hmm. a, a pak třetí. A zatímco ten jeden střílí, tak ty ostatní nabíjejí. Takže u toho Nagašna dokázali údajně vystřelit jednu salvu e, za 10 sekund. Takže i ty nejzluzivější útoky té také jízdy, jako byly tou hradbou Olova jako zcela roztrhány. Ten jezdec urazil v trysku třeba 4 metry za sekundu, ale tím, jak byla před, před tou palisádou vlastně říčka Reniogava, tak ta vlastně trošičku tu rychlost zbrzdila, dopadlo to, jak to dopadlo a bylo to, byla to velká prohra právě rodu na který ještě pár let nějak existoval, ale už byl jenom stín své bývalé slávy. A vlastně celé té samorejské jízdy, protože došlo potom k nějaké asi reevidaci těch válčících taktik? Nebo, nebo se to bralo jenom prostě, že Nobunaga byl tak ona, zdatný? Mušketa měla svoje výhody i nevýhody. Například v dešti nebo vlhku byla její účinnost problematická, i když samozřejmě v Japonsku přišli na to, že kolem toho zámku té muškety udělali takovou krabičku z lakovaného papíru vaši, mm -hmm. takže trošičku to asi chráněné bylo. Ale hlavně v období válčících států už se bojovalo úplně jinak než třeba v období válek Genpei na konci 12. století. To už nebyla řada individuálních soubojů. To už byla souhra jednotlivých jednotek, kdy třeba kopíníci a střelci z Luku chránili muškety během nabíjení a tak A samozřejmě tohleto velice progresivní válčení se velice osvědčilo během tažení do Koreje, kdy je od vyložení, vylodění v Pusanu v, v, v sídelním městě Soulu byly za dva týdny. Mm -hmm. A tam v podstatě velitelé toho útoku, Koneši Yukinaga, který byl křesťán a tudíž se strašně nesnášel s mm -hmm. Kato masou, který byl zase ničerenský buddhista, mm -hmm. tak jako soutěžili, kdo to sídelní město dobyde jako první. Korejské invazi se tam věnuje celý díl. Je to dlouhá, nehezká kapitola také japonských dějin. A, a, vel, a velmi, jak jsem postřehl, velmi nesprávně vyložena. Uh -huh. proto, tak že, jenom kdybyste mohl nějak eh, rychlosti, protože tomu bychom se mohli. Napevníně, věnovat. Napevnině celý... Korea neměla šanci těm Japoncům zdorovat. Byla tam jakási partizánská válka, která tak jako samozřejmě. Japonce obtěžovala, ale ve skutečnosti naprosto drtivá vítězství dosáhly Korejci na moři, mm -hmm. kdy admirál Rysunsun vybudoval takzvané želví lodě, to byly silně opanceřované lodě, které měly ještě ze zora takový dekl vybavený bodáky a tím v mnoha námořních bitvách vždycky Japonce velmi drtivě porazil a Japonci začali mít problém velký se zásobováním, takže to potom je velice silně, silně unavovalo a bylo to korejské námořnictvo, které vlastně mm -hmm. způsobilo, že Japonci byli ve svém postupu zastaveni. Jedná se teda o ty enžimské války, ty jsou v letech 1592 až mm -hmm. a 1597 a v podstatě nikdo z toho nic nezískal. Určitě bylo velké vyplenění Koreje a s, s, i mingská Čína potom tím byla natolik oslabená, že v roce 1644 po vládě císaře Van Lili, který potom taky trošičku ignoroval na správu své země, padla, ale hmm. jako určitě velký vliv tam měli i ty japonské invaze, které sice až do Číny nedosáhly, což byl původní Hideyoshiho hmm. plán, ale samozřejmě Číňané vysílali velké kontingenty, které samozřejmě vždycky v těch bitvách neměly proti těm japonským profesionálům, kteří zvyklí tuž už v podstatě několik generací za sebou, tak šanci. A používající například technologie jako ty muškety, kdy třeba čtvrtina veškerých kontingentů, nebo možná i víc, byly mušketíři. Uh -huh. uh, vy už jste to tady zmiňoval, já jsem slíbil, že se k tomu vrátíme, tak tak činím teď. Uh, co se týče palných zbraní a nichů IKO, IKI... Mm -hmm. Jak oni se k ním dostali a uh, protože v tom seriále je vlastně uh, patrné, že vlastně Nobunaga tam trošku ochutnává vlastní jako taktiku, protože niši i kojky tam střílí v lese po samurajích. Co se týče právě toho povstání Iko Iki, které bylo ve více mm. provinciích, v knižství Kaga se dokonce tím mnichům podařilo vyhnat, vyhnat místního Daimioa. Ono to nebyli takhle, oni to nebyli mniši v takovém tom klasickém slova smyslu, jako třeba mniši z hory Hiezan. To byly laikové, byli tam i samurajové, ale zároveň i rolníci a obchodníci, mm. I jako samozřejmě někteří měši také, ale ne, že by to byla jako městská armáda, jako byly ty sohej, ty městské armády, mm. třeba z nějakého období z Janaška Makura. Mm. A byli právě velice dobře vyzbrojeni těmi mušketami a měli velmi dobré nauhou, jak s nimi zacházet. Mhm. To poznal Shibata Katsuie, tak jedna z postav mhm. série, který válčil u takového opevněného sídla té sekty Iko-Iki, chrámu Ishiyama Honganji chrám nebyla, to nebyla nějaká super impresivní pevnost, ale byla obklopená bažinami, takže když tam byli samorojové na koních, tak se jim dařilo asi jako křižákům u sudoměře. Uh -huh. Ještě tam byly napluté různé šňůry, aby se tam uh -huh. dalo hůře pohybovat v prostoru. Do země byly zakopané hliněné nádoby, že, z nich vlastně vyčnívalo jenom hrdlo, takže když tam někdo do toho šlápal, tak si buď to pohmoždil nohu, nebo se minimálně zpomalila uh -huh. do toho všeho právě uh -huh intenzivně stříleli ti ti povstalci z toho Iko Iki Nobunagovi se samozřejmě je asi po desetiletém úsilí podařilo porazit tím, že vlastně Žema Honganji se nechalo obklíčit a Rod Mori se snažil přes přes vodu ty povstalce zásobovat ale Punaga udělal něco jako ten korejský admirál podobného, to že nechal udělat velmi silně opanceřované lodě a mm. v námořní bitvě ten rod Mori vlastně mm. porazil a tudíž zásobování skončilo. a Takže příslušní povstalci byli vyhladovění a pak samozřejmě zmasakrováni jako stejně impresivně jako na té hoře Jejzan. Teď bych tady udělal jenom takovou krátkou odbočku, rychlou. Ninjové z IGA jsou tam popisováni, právě jsou na nich vysvětlovány všechny vlastně mýtické vlastnosti, které máme spojeny s Ninji. Co, co se mně velice líbilo na této sérii, je, že tam jako z Nižů nedělali chlapíky v černých mm -hmm. oděvech s opičí grácí lezoucí na zdi hradů a a vlastně metající kozelce a šurikeny. Mm. E, ve skutečnosti e, Iga byla brána jako e, geči, to znamená jako podřadná půda, bylo to takové mm. hornaté území, které bylo obtížně kontrolovatelné. A e, e, ti povstalci, e, proti Nobunagově si se tomu dá říct, povstalci, mm. e, vlastně e, lidé chránící si vlastní provincii tak bojovali neobvyklým gerilovým způsobem, všaké však noční přepady a tak mm. dál a znali dokonale místní krajinu a e, s, e, takže ta první invaze toho Nobunagova syna byla neúspěšná. Ale samozřejmě tady vidíme chlapíky, kteří bojují v běžných sekulárních oděvech, to byla hloupost. Mm -hmm. Všichni měli zbroje a používali samozřejmě stejné mm -hmm. e, bojové techniky jako jejich nepřátelé, ale měli výhodu v nekonvenčním způsobu válčení a ve znalosti krajiny a mm -hmm. Pak samozřejmě ten Igano Rán, to povstání v Ize, bylo zlomeno až Nobunagou, který se neuvěřitelně rozlítil a z pěti různých směrů podnikl hmm. obrovskou invazi do příslušné provincie a vlastně technikou spálené země to zcela vylidnil. a co se týče těch igamonů, vlastně těch profesionálů válečných z, z provincie Igi, tak ty byly často najímaní, ještě před tou invazí, hmm. jako odborníci na pronikání do nepřátelských radů a podobně, hmm. často třeba v převleku za, za Nepřátelské jednotky a tak dál. Vlastně, když jsme řešili historii samurajů v našem předchozím videu, tak se jim také věnujeme. Mm -hmm. Tady vlastně to nejde proti, proti ničemu. Co se mi na celém tom seriálu líbí, je, že tam normalizují vlastně použití plných zbraní v Japonsku. Protože to, je, to, třeba, je, pravda, to, je, to je třeba věc, kterou já jsem viděl hrozně málo. Jo, Jasně, jsou tady Kurosavové filmy, které hmm. ale nezas, ne, nejsou zase tak úplně mainstreamové, hmm. ale co se týče třeba dokumentů jiných, které jsem viděl o Japonsku nebo i amerických filmů, tak tam je to skoro tabu. Přesně. Tak on samozřejmě takový ten étos toho samuraje mávajícího mečem. Pohrdající eh, palnými zbraněmi. Eh, pohrdajícího palnými zbraněmi, eh, jako. S, Vypadá e, e, lépe, než kdyby se ukázala ta realita, kdy ve skutečnosti. Ještě než se muškety dostaly do Japonska, tak více než 80% ztrát na bojišti byly způsobené e, luky a šípy. Mm. A když se tam dostaly muškety, tak pak obzvláště ty muškety. 18% to... dřevcové zbraně mm. kopí, a samozřejmě kopí v této době bylo dlouhé 3,5 až 5 metrů, e, a meč byla taková spíše záložní zbraně. Mimochodem, kopí zcela absentuje v tom seriálu, Zesmětné. ale. E, chtěl jsem jenom říct, že vlastně z našich povídání vyplynulo, že samorajové byli neuvěřitelně praktičtí a nebyli to žádný na tradici slepil pící chlapíci, ale když viděli výhodu, která... ono no to období, to, to Sengoku bylo velice evoluční, takže když někdo začal dělat něco, co nefungovalo, tak velmi rychle umřel a jeho území zabral někdo progresivnější. Chápu. Ještě nám tady pustím souboje, ale vlastně věc, které, nebo člověk, kterému já se chci věnovat, je právě jeden z těch tří hlavních. A to je teď momentálně to Tommy Hideoši, který je vlastně, to už jsme, už jsme vlastně říkali, že zatímco v seriálu je vykreslen jako člověk, který vlastně vstoupí do služeb až tím, že se prokáže na bojišti, takže v reálu to bylo trošku jinak. Ale jaký byl tedy Hideoši? člověk, z vašeho pohledu. Protože, jenom s, dovolím, s dovolením ještě, dojem ze seriálu je, že oni vlastně toho Nobunagu i Hideyoshiho hrozně jako vykreslili podobně. Byli to lidé velice schopní vojevůdci, mm -hmm. kteří následně propadli saké, potom mm -hmm. nějakému šílenství, potom si libovali v krutosti a potom mm -hmm. následně umřeli. Ha, ha, ha. E, určitě v obou případech to bylo zavadit. E, zase je takové japonské úsloví jedno říká, že... E, Nobunaga praví, pokud slavík nezaspívá, tak ho zabiju. Hideoši říká, pokud slavík nezaspívá, přinutím ho zaspívat. A to Ieyasu, který si na všechno počká, tak říká, pokud slavík nezaspívá, počkám si, až zaspívá. Což hmm. je taková, jako dobrá metafora. Nobunaga byl určitě velký sociopát. A naproti tomu Hideoši byl lidský takový jako docela srdečný, asi jak bylo nízkého původu, mm -hmm. nechal si samozřejmě udělit dvorský titul kampaku, nechal se adoptovat do té dvorské rodiny mm -hmm. Fujiwaru, která vlastně v nějakém desátém století jako de facto vládla místo císaře mm -hmm. jako regenti. A e, Nobunaga e, neuměl to, co uměl Hideyoshi, a to je odpouštět. Mm -hmm. Nobunaga občas nechal někoho zmasakrovat jako víceméně bezdůvodně, zatímco e, Hideyoshi velice často e, prokázal milosrdenství tam, kde nemusel a to se mu jako v podstatě vyplatilo. Mm -hmm. e, často třeba když táhl proti tomu rodu Chosokabe nebo když táhl proti rodu Shimazu, tak je porazil a celkem jako snadno by je mohl jako vyhubit, což všichni věděli a on jim třeba i nechal původní léno a udělal z nich své vazaly a to vlastně vedlo i k jeho úspěchu. Si to byl jako, spíše srdečný člověk, nebyl to žádný jako super vzdělaný, většinu, že psal asi v té slabičné abecedě kanál, zase těch, těch znaků neznal, a třeba byl velký milovník čelového obřadu, ve svatý Nikitano udělal jednou čajový obřad pro 10 tisíc lidí a sám tam jako chystal mm -hmm. čaj pro uh, uh, mm -hmm. kohokoliv, kdo tam přišel. Mm -hmm. a vlastně od jeho doby vzniká ten čový obřad tak, jak je. Zase tady v podstatě ten seriál je trošku mítu z Torza. Tam vidíme, mm. jak se tam lidé jako Shakespeareovsky zabíjejí, intrikují a tak dál, ale to, ten skonek toho období Sengoku, to období Azuchi a Momoyama bylo zároveň jako období obrovského kulturního rozkvětu, kdy vznikají různé Malířské školy, mm -hmm. vzniká čelový už ze starších dob, jak vzniklo to divadlo, no, tak od toho 15. století, tak zase má další rozkvět a mm. tak. Takže ne, nebylo to tak černobílé. Jako mm. bylo to, byl to svět, který byl v některých ohledech nesmírně krutý a zároveň to nebylo jenom nějaké takové temné místo s mlhami, jako by se mohlo zdát tady mm. z příslušného seriálu, bylo to trošičku složitější. Že? Taky všechny bitvy v seriálu, nebo drtivá většina z nich, kromě těch nejvýznamnějších, se odehrává v lesíku. Mm -hmm. Což asi, Což byla asi bylo dáno natáčecími možnostmi. Mm -hmm. uh, ještě bych v rámci Hideyoshiho zmínil hon na meče. Katana který je v seriálu hodně vlastně explicitní, kdy uh, samurajové vtrhnou a odhrabávají skované meče prostě a, a stínají od vlastně lidí, kteří se postaví? Eh, tak eh, ono se zavedlo více eh, opatření eh, už za Nobunagi, pak samozřejmě za Hideyoshiho to pokračovalo. Eh, Sobuji rej, to je jako zákon o všeobecné bezpečnosti. Kenka to je eh, zákon, který zapovídal osobní spory eh, a nějaké os osobní eh, soukromé právo. A eh, Katana Gari rej, to je tuším z roku 1588, tak zapovídal eh, vlastnění zbraní ani kýmkoliv jiným než uh, samuraji, eh, kdy vlastně to souvisí s tím již zmiňovaným separačním ediktem Bunry, Day, kdy se jednoznačně oddělilo, kdo je válečník, který teda musí žít v tom hradě nebo v nějaké takovéto instituci a nemohl si žít na vesnici a nedej Bůh věnovat zemědělství a mezi rolníkem, který už nesměl mít ty zbraně. Souvisí to taky s tím, že se prováděla revize katastru nemovitostí, kdy v některých ohledech ještě ten stav byl třeba z nějakého svého století mm -hmm. a samozřejmě Hideoši velmi dobře věděl, že se to komu nebude líbit, ale ve skutečnosti to bylo prováděno pod záminkou, že se potřebují vyrobit hřebíky na stavbu velké sochy budhy. Mm -hmm. a takže jako to bylo takové oficiální vysvětlení. Ale ve skutečnosti jako ty hony na meče vypadaly pravděpodobně tak, že do, nějakého, do nějaké lokální vesnice nebo na nějaké to na nějaký ten místní úřad jako přišel úředník a řekl: tak a teďka budeme vybírat meče a e, tak je všichni odevzdejte, jinak se vám e, bude dařit špatně a všichni to samozřejmě udělali, protože e, ty tresty. V tom starém Japonsku byly poměrně drakonické. Mm -hmm. Tady zjevně autor seriálu měl velkou oblibu ve stínání, takže tam mm -hmm. se stínal ledac kdo. Někdy i zase proti historické hodnověrnosti, kdy tam se kej hlavu Hojo -ho po páru od avary, který ve skutečnosti provedl Sepuku, mm -hmm. kdy se říkalo, že Sepuku a Mejo učíku bývá Haji, to znamená, že Sepuku je čestné a setnutí je. Je vlastně a mm -hmm. ale jinak se ve starém Japonsku popravovalo ukřižováním mm -hmm. haricuké, chiabury, upálením a tak dále. že mm. v podstatě to se bylo čistě jenom pro příslušníky té samurajské vrstvy. Japonci byli velice vynalézaví v mučení, ale tomu se můžeme věnovat třeba někdy příště. Zase, abych, abych jenom nehanil, tak když je tam nějaký trest větší rodiny, tak se tam i hodně věší. Ale je a fakt, že ty scény. A to je samozřejmě zase hloupost. Mm -hmm. e, tam, když je popsané, jak Cugu, což byl ten Hidešího synovec, který měl být jeho nástupce, který samozřejmě potom byl odstaven na vedlejší kolej, když vlastně se mu narodil Hideori, ten vlastně právolopolatný potomek z té vedlejší manželky, nebo ča Čača, potom později, pozdě nazývané Jodogimi, tak samozřejmě Hideoshi ho napřed poslal na a potom vlastně ho přinutil trovéce puku a jeho rodina byla vyhlazená, včetně asi 30 žen a dětí, ale pořád to byli šlechtici, hmm. takže by je tam nevěšeli, by byli normálně velice formálně jako popravení, ale jako nevěšilo se v Japonsku nějak. A víme jak je popravovali. Myslím, že to bylo právě z, z, z nějakou účiku, že to setnutí. Poslední vlastně významný člověk, který ale tady nemá tolik prostoru v tom seriálu, je Tokugawa Ieyasu který jako tak nějak je taková jako nitka lehká v tom seriálu. Vidíme tam jeho i samurajské dovednosti na kolbišti a potom vlastně k stáru jak se vybírá potomky? Jo, jo, jo. Ve skutečnosti tady vidíme, jak na bojišti běhá Nobunaga a šermuje v bitvě, a pak běhá Hideyoshi a šermuje v bitvě, a pak jak pobíhá i Jesu a šermuje v bitvě. A to, to už tak dávno nebylo. To, takhle se váčilo možná na konci 12. století, kdy ten vrchní velitel šel bojovat se svými podřízenými samuraji, ale ve skutečnosti tady ta bitva vypadala úplně jinak. To, ten vrchní velitel seděl na nějakém velitelském stanovišti, pokud to šlo, tak třeba na a, kopci, v takovém a, a, vlastně. A, místě, kterému se říkalo Maku. Tam byly kolem něj napnuté pruhy látky, aby hmm. ho nějaký nepřátelský sniper nemohl dostat. Hmm. A vlastně pozoroval situaci na bojišti, případně k němu doráželi vlastně pobočníci, kterým se říkalo Ocukaj a ty mu říkali, co se kde děje a on takhle z dálky vydával rozkazy, Protože ty armády už byly velké a bylo nutno je koordinovat, aby to fungovalo. Takže eh, občas došlo k nějaké situaci, kdy k nějakému osobnímu střetu eh, mezi těmi veliteli došlo, často bývá zmiňovaná ta jedna z bitev u Kawana Kajimi, kdy eh, Uesugi Kenshin na koni eh, dorazil ke svému úhlavnímu nepříteli, do Shingenovi, který tam seděl na stolice a několikrát po něm seknul mečem, a také Shingen to vykryl, eh, vykryl svým velitelským vířem, kterým se jinak signalizovalo, ale eh, je otázka, se k tomu došlo a v každém případě to byla jako naprosto výjimečná situace. Když Tokugawa i Ieyasu po prohrané bitvě u Mikata byl napaden, nějaký nepřátelský píšák dostal až k němu, jako snad zastřelil šípem, ale jako to byly excesy. Hmm. E, jako velitel vlastně rozhodoval o tom, co se kde bude dít a jeho vazalové bojovali. Takže hmm. ne tak, jak to bylo ve filmu, to je zase takové jako frameování trošičku. Jasně. E, takové trošku karikování postav, ale… E, co se týče Tokugavy Jasua e, ten e, vlastně jako dítko, tenkrát ještě se nevenoval Tokugawa Ieyasu, ale později, například Matsudaira Motoyasu, tak byl jako rukojmí u rodu Imagawa, to je přesně ten Imagawa Yoshimoto, hmm. který vlastně byl Nobunagou zabit u Okehazami, to je tam zmiňováno, no, vlastně tady ty první scény přes, jsou ještě, přesně. ještě, a, služba. proti své vůli vlastně byl i jako přiženěn do té rodiny Imagava, ale samozřejmě jakmile z Imagava padnul, tak jako začal hrát na svém vlastním písečku a spojil se s Nobunagou a válčil pro něj. Když pak byl Nobunaga zavražděn, tak chvíli to vypadalo, že se bude utkávat s Hideyoshi, stejně jako předtím ten Shibata Katsuie. Mm. Shibata Katsuie měl smůlu, že jeho, jeho synovec neposlechl jeho rozkazy a podcenil, mm. že, že Hideyoshi bude postupovat příliš rychle, takže takže vlastně byl vyšachován s hořícím hradu, provedl sebevraždu a jenom vyslal své tři dcery, aby, byly ušetřené. Jeho manželka spáchala sebevraždu s ním a jedna z těch jeho dcer, což je zajímavé, a myslím, že to ani není zmíněný v seriálu, je právě ta čača, -ča, ta pozdější, pozdější matka, to je to mm -hmm. e, Ano. E, ono vlastně, Teďka, když se vrátíme zpátky vlastně k tomu seriálu, jako k celku, e, a probavuji ještě tady zpátky k Tokugavovi, protože ani jednou nepadne v seriále slovo Shogun. šogun. Mm -hmm. e, tai Shogun, to je vlastně nějaký anachronismus e, z do, boju proti Ainu, první Shogun e, to byl vlastně Yoritomo Minamoto na konci 12. století. Mm -hmm. A... E, e, Právě Tokugawa byl potomek rodu Minamoto a tudíž mm. si nárokoval tento titul, který měl tuším od roku 1603, mm. ale faktickou moc měl po té vítězné bitvě u Sekigahdy roku 1600. 1600. Takže on používal ten titul Shogun, protože já mm. trošku plebejsky přiznám, že Shogun Tokugawa byla kapela postroková, kterou jsem poslouchal hmm. na střední a díky tomu jako si to jméno pamatuji, takže mi přišlo zvláštní, že v rámci vlastně toho seriálu vůbec nezaznívá slovo Shogun, ale on ho tedy používal jenom Tokugawa? Ne, hmm. jako myslím v, te, v téhle době. Hmm. Když Nobunaga eh, táhnul na Kyoto, tak tam eh, se spojil s eh, Ashigaga eh, Yoshi tím posledním mm. eh, ashikaským šogunem, který ovšem už stejně jako císař neměl vůbec žádnou faktickou moc. A eh, s, podařilo se eh, mu porazit eh, toho Ashigagova eh, soupeře, což byl Matsunaga Hisa, Hide a Miyoshi Chokei to byli jako kví, eh, guvernéři Kyoto, kteří si to Kyoto tak jako trošku zprivatizovali, mm. ale protože Yoshiaki potom eh, začal vyjednávat stejně s Takeru šinkenem a tak dál, tak eh, ho naká odstavil a tento stín shoguna eh, vlastně ještě tak jako cestoval po celé zemi, hledal si nějakého spojence, ale do konce svého života ho nenašel a nikdo mm. ho nebral vážně. Mm. Takže po, poslední shogun eh, právě byl eh, byl ten ažikrský šogun, a pak dlouho nebylo nic. A další pak byl až ten Tukajov IS. Mm -hmm. mm -hmm. uh, jenom bych se vrátil teďka zpátky k dokumentu jako takovému. Protože, jak už jsme několikrát zmínili, mluví tam neuvěřitelné množství historiků, ale třeba já ze svého pohledu redaktora, kdybych to měl recenzovat, tak vlastně, když se na to člověk zaměří, tak neuvěřitelné kapacity říkají vlastně neuvěřitelné banality, protože ono je to většinou zcuknuté na to, že oni říkají, že to byla obrovská bitva, hmm. že to byla zásadní bitva. A... Tak jsou tam excelentní odborníci, tady jako čeští čtenáři budou možná z nad uh, stíbna tam byla. Mm. Uh, Jehož Samuraj the Sources Book je jedna jako z nejzásadnějších knih zabývajících se touto tématikou. Mimochodem v Čechách e, e, máme vynikajícího badatele na toto téma, e, pana Kodeta, který je, napsal vynikající publikaci Války samurajů. Mm -hmm. A e, rozhodně velice doporučuju, mm -hmm. byl jsem naprosto okouzlen e, odbornou erudicí tady příslušného e, gentlemana A e, já te, teď tam dělal strašnou věc. Hmm. E, tam e, se brousil meč nějakým takovým jako Kamenem, ano. To je, to je uh. naprostá pitomost. A je, ještě vlastně se tam hodně šahá na čapel, což je věc, kterou já jsem nedopatřením tady udělal v našem druhém videu a taky jsem za to pořádně schytal kritiku. A... S, sam, samozřejmě ta výprava je jako strašlivá ve smyslu, že meče jsou na stojanu dány naprosto obráceně, to znamená uh. rukojetí na pravou stranu a tak dále, a tak dále. Nábytky jsou tam uh. naprosto nejaponské otírání, postelé, otírání krve. Takhle, olem rukávu? Uh, uh, uh. To, to je samozřejmě taky hloupost, protože pokud si budeme otírat eh, krvavý meč eh, do rukávu, tak budeme mít pak eh, krvavý, krvavý rukáv což tak jako... Na neočištěnou čepel. protože... Eh, Čepele se čistily do kajší, to byly jakové obrovské, které se nosily ve futokoro, v zánědří, eh, takže když na to byl čas, tak se samozřejmě to otřelo, protože jsme si dali zakrvácení meč do pochvy, tak ta krev eh, zatvrdne za a ten meč pak nemůžeme vytáhnout, hmm. to, kromě to už toho, řešili. Ještě mě tam zaujalo červené brnění, protože člověk opravdu, když ten seriál zkoumá podrobně, což mě se povedlo díky právě vyzobávání těch ilustračních záběrů, tak jsem si všiml, že tam hodně vystupuje červený samuraj s knírkem. Vy jste tady vlastně přinesl taky masku je to nejdřív, nejdřív, se můžeme věnovat tomu červenému brnění. A určitě, určitě. Neží. Červené zbroje poprvé používali někteří vazalové rudu Takeda, od nich to potom odkoukal rod I, což byli vlastně vazalové, velice lojální Tokugavy, Jasu a Tokugava jim snad jako poradil, ať si ty zbroje tak nechají lakovat a z toho vznikly ty Ino ty červené oddíly mm -hmm. nebo ti rudí ďáblové rodu I. Takže samozřejmě ty zbroje se lakovaly z různých důvodů, například impregnačních, protože byly zotovené z ocelových i kožených segmentů a to by velmi rychle v japonském podnebí rezlo nebo plesnivělo a ten lak vlastně dostatečně ochrání tu zbroji před takovouto zkázou. Mm. A kromě toho samozřejmě to mělo i dekorativní význam. Takže tady máme hezkou přilbu zvanou Suikabachi Kabuto. Zvon této přilby je řádově tak počátku 17. století a pod tím je mempo, to je obličová maska v provedení menoši tabo. Ty jednotlivé lamely jsou sešněrované šňůrkou, aby to bylo pohyblivé a zároveň to šněrování pružně tlumí kinetickou energii úderů a seků. Takže tu máme takovou ilustraci. Já jsem se díval, kdo stojí vlastně za seriálovou výpravou. Kdo měl na starosti vlastně kostýmy, rekvizity a tak. Mám tady ta jména napsaná za produkcí toho seriálu je kanadská produkce Cream, která vlastně natáčí pro různé televize od CNN přes National Geographic až právě po Netflix. Uh. Bohužel, kostýmy měla na starosti Lindsay Reader, což když jsem se díval na její profil, tak nikdy vlastně nedělala nic s azijskou tématikou. Stejně tak vlastně koordinátor kaskadérů. Takže vlastně i ty bitvy, co se týče jejich jako choreografie, tak mi hodně připomínaly třeba rytířská klání, že oni třeba i s tou katanou, která tam vystupuje tady úplně všude, i když my tady máme meč čtači, který byl v té době. Také hodně používám, tak uh, tam dochází třeba k držení té čepele. Že... No, ve skutečnosti takovéto techniky existují, mm -hmm. to se říká torii. Je to takový jako drás na, na blízko, to, to nesmysl není, ale jinak samozřejmě, co se týče choreografii těch bojových scén, tak jsou tam věci, které by nějakým způsobem nefungovaly. Například, že seknu do někoho, kdo má zbroje, on padne k zemi právě s kamarádem. Adamem Čeladinem si pro radost tak točíme jakou sérii Lords of the Blades, kde jako zkoušíme různé veselé kousky, to znamená, jestli padající hedvábný šátek je rozetnut mečem. Takzvaně na bajaju. Na bajaju. Jestli je možno rozseknout přilbu s mečem samurajskou jako kabutovary. Teď jsme v posledním dílu zkoušeli, jestli se dá useknout hlaveně pušky mečem. A všechny ty, tyto legendy, a samozřejmě e, ve skutečnosti i tu kvalitní zbroj se nedalo proseknout. Tam se muselo útočit na citlivá místa té zbroje, to znamená krk, podpaždí tady mezi těmi stehními taškami a tak dál. Takže ten boj samozřejmě vypadal úplně jinak, než mm. jako jsou tady tyhle ty choreografie. E, jako nechci je strhávat, určitě kaskadeři se snažili, e, seč mohli ale jako je otázka, do jaké míry ten potenciál toho dokumentu nebyl jako trošku zmarněn tím, že sice se najali naprosto senzační nejlepší světoví experti na problematiku i z Japonska, z nejprestižnějších mm. univerzit, a pak v podstatě se stanou nějaké úplně zbytečné nesmysly právě přes tu vizuální stránku těch hraných dílů. Myslím, že to bylo hodně podřízeno marketingové větě, že se jedná o hru o trůny z prostředí starověkého Japonska, což je středověkého což, Japonska, což, což, je škoda vzhledem k tomu, že by se mělo jednat o dokument. Přes, Respektive přesně, tak, přesně tak. Považuje se to za dokument. Takže nějaký váš finální verdikt nad těmi šesti díly, co jsme oba shlédli? Tak mám k tomu takový jako ambivalentní vztah. To, že se takové to pole neorané, takové období válčících států nějak zpracovalo uceleně v pokusu o dokument, to je určitě dobře. To, že na tom pracovali jako naprosto senzační experti, kteří k tomu rozhodně mají co říct, je dobře, je škoda, že jim nebyl ponecháný větší prostor a samozřejmě má to svoje limity, které si vznikly postprodukcí, kdy jako byla snaha z toho udělat spíš podívanou než dokument, aby to nebylo nudné pro mladou generaci a tím se spousta příležitostí zmarnila úplně zbytečně. Takže se s problematikou raději sáhnout po Kurosavovi. Určitě po Kurosavovi. Pokud by vás staré Japonsko zajímalo v Čechách, tak ještě bych nenápadně zapromoval česko-japonskou společnost mm -hmm. a její Společnost pro studium japonského meče Nihon Token Kyukai, kde jako se z velkého nadšenectví té staré japonské historii, nejenom v souvislosti s japonskými meči, taky věnujeme. Takže pokud by vás něco k samurajům a mečům nějak oslovovalo, zajímalo, tak se ostýchejte na Nihon Token obrátit. Pane Zemane, díky moc za další velice obohacující rozhovor a budu se těšit zase někdy příště. Bylo by velkým potěšením a budu se taky moc těšit. Díky moc.